Nazdar, nazdar. Já vás vítám u dalšího streamu, který je, jak jsem slibovala, přímo z prostředí naší toxic školy. Rovnou začnu, abych to vzala úplně z globálu, protože žijeme v demokraticko-patriarchální společnosti, že jo? Tak i tady, na téhle střední, ostatně jako na jakékoliv jiné, máme svoji hierarchii, máme svoji společenskou strukturu a na vrcholu téhleté společenské struktury jsou, prosím vás, florbalisti, to je Pavel. A tady tato slečna, Nikol. Ta je členkou takzvaných bitches. Říkají si bitches, vůbec to nemyslej ironicky, já to beru, já to respektuju. A je to taková grupa, která ty florbalisty rozptiluje od jejich testosteronové nadřazenosti a honění se za míčkem, protože ty vole nic jiného nedělají asi. Nesmím vynechat moje miláčky, kteří jsou snad jediní normální na téhle škole, a to jsou, prosím vás, Kuba a Kuba. Čau. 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 Bobci. Čau, zlatíčka. No. Pozor, tady máme další exempláře florbalistů. No, my se právě vsázíme, který z nich je teplej. Ale vzhledem k tomu, že jediná nadávka, co se ozývá šatny, je ty buzno, možná všichni. Hmm. Každopádně, někdo jim tam na dveře soustavně sprejuje obřího čůra. No. Ten, kdo to dělá, by pravděpodobně rád poukázal na to, že v té florbalové šatně dochází k mačošikaně úplně všech. Přesouváme se dál na jedno fakt special místo. Sledujte. Užitá party? Co? Přišla ses na to, že jak menstruuješ? Odpal. No, pálej nám za florbalistama asi. Tady máme přímo jednoho našeho kapitána. Jdi do piči. Rob ze čtvrťáku. Nejvyšší meta veškerého dívčího snažení. No, mohli bychom to prostě přestat řešit konečně. Konečně řešíme to dvě minuty. Tady máme i druhou stránku mince. A to Virgin Queen Vanessa, která si své tenkrát poprvé plánuje s takovou precizností, že vylodění v Normandii byla proti tomu brnkačka. Tenhle sladký kudrnáč, Lukáš ze třetíku, samozřejmě obránce z první liney, je ten její vyvolený. Celý šťastný, že tam jede s ní. Dělejte, pojďte. Běž! Nestoj tady a běž. Co děláš? Zapadni tam. Vole, nesu, nejsme v Americe, jsme v zasraném Brně, můžeš se uklidnit. Na. Dávej to na sebe. Lukáši, dělej něco. Holky, kde jsou holky? Šli je do města na jídlo. Pavel říkal, ať jdu s nima.
Střelec nebo střelkyně se v takovýchhle situacích pokouší o co největší počet obětí, to znamená, že nepůjde do blbý knihovny. To jsme prozatím v bezpečí. K čemu mi to bude? No a třeba to po něm házeli. Na ty? Někdo se snaží vystřílet školu. Ne, nedělám si prdel, tak jsem přijď a podívej se sama, asi ne. Co drž hubu? Co asi, tak zavolíte policajty. Ne, ty vole. Zítra je zavolej. Dobrý, tak čus. Sama si je zavolat nemohla, že? Co se sem nově připojili. Tohle je živé vysílání z knihovny. Dělej si prde, můžeš to vypnout laskavě? Ne, nemůžu. Dokumentace v přímém přenosu je v tuhle chvíli naše jediná šance. Jo. Těch tvých 5 followerů nám teď fakt pomůže. Víš, že Nikol tě sleduje jenom proto, aby si s tebou dělala prdel, že jo? Ok, já vím, že jsme si to ještě neřekli. Ale pokud tady umřeme, tak ti to chci říct. Já tě miluju. Teď fakt ne, jo? Jak teď fakt ne? Potom. Kdy potom? Prostě potom. Žádný potom možná prostě nebude. Nebudu trapná, jo? To je všechno, co mu na to řekneš. Co by si přála slyšet? Nevím, třeba já tě miluju taky, ty vole, nebo... vážně teďka budete řešit tohleto? Ano, budeme. Lukáš, já chci slyšet nějakou odpověď. Já nevím, jestli tím jenom nesu. Nevím, není odpověď. Nevím, tak asi ne. Nevíme, jestli tady jsou nějací zranění nebo dokonce mrtví. Jestli tady dneska umřu, tak bych k tomu chtěla říct jenom to, že na tohle jsem upozorňovala. Protože z téhletý toxický atmosféry dřív nebo později někomu museli rupnout nervy. Tohle celý teď bylo živě v televizi, jo? Hele, já chápu, že se ti to zdá jako píčovina a klidně Majo, si mě suď, to. Ale... Majo, vypni to. Nám to může pomoct. Můžeš si to vypnout, Lukáš, aspoň ten zvuk. Vypni to. Tak jste obě dvě úplně blbý krávy. Vám nedochází, že na ten tvůj stream může koukat ten, co to sem přišel vystřílet? Ty vole, když se snažím vystřílet školu, tak u toho asi nečumím na vysílání, ne? Díky za tutoriál. Ty vole, přemýšlej, Lukáši. Majo, vypni to. Rob skočil z okna. Tondo, já jsem ti nikdy nic neudělala. Nech mě jít, prosím. Vy to nechápete, to není reálná zbraň. Já jsem je chtěl jenom vystrašit, já nevěděl, že Rob vyskočí z okna. Ty jsi kretén. Tondo, ty jsi kretén. Ty seš debil. Za tohle ti zastřelej, ne?
Nebylo to doopravdy. Byl to jenom prank. Kids with guns.